Plus vite, quoi. Když Švédi, kde byli v Švédsku, měl 13 přístupů ze Švédska. Ta Katarina. Dívej, Filip se chce pomazlit. Jo, jo. Jsi jsi něco neudělal. Chceš rozcuchat, Číro? Ne. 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 Filipe. Kocoure. No jo. Bravo. Ježiši. Jakub, halucinace horečka zimnice. To ten je dobrý, no. Si dal nějaký drogy. Filipe. Filipku. Tak to už jsem dělal i prachy nože. Filipe. Filipe. Pojď se. Dívej, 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 dívej. Hele, jde se za tebou mazlit, Filip. A čumáček umíš? Čumáček. Jo, správně. Správně. Umí. Ty víno? Čokoládu ne. To nebudeš. Ale víno. Ani víno, ani čokoládu. Mazlit, jo. Mazlit, ano. No co čumíš? Závidíš, vy? Protože se nemíš mazlit, jo? Čičo. No pojď na klín, pojď. Umíš to? Umíš jít na klín, Filipe? Co, umíš? Au. Filipe? Filipe, jsi jsi umyl? Jak čumí to černý. Jo.